Čau lidičky, slyšíte? Známý zvuk chlazení nabíječky. Dneska se vám hlásím z IKEA na Černém mostě. Tady to určitě znáte, a což je taková zvláštnost dneska. Kdybychom tady byli včera, což byla neděle, 10 hodin ráno, tak tady by to prostě byla rvačka o nabíječky, rvačka o parkovací stání. Teď, pondělí 10 hodin ráno, nikde nikdo, takže chvíli si nabijete. Máte tady prečkový stojan, ten má, já se nabijím na 22 a pak má tady 150, jestli se napletu. Teď bych nechtěl žvanit, no ale každopádně proč je IKEA dobrá, samozřejmě mají tu svoji strategii, že vás nakrmí, abyste nikam neutekli a dál nakupovali, ale máte tady krásný hot dog za 20 korun, můžete se najíst a dál nakupovat. A pro vegány, vegetariány jsou tady bezmasé hot dogy a zeleninové hot dogy. A krásně si dobijete elektrovůz. Krásný den.